Dobrý den. No? No jak vypadá, holky? No uznejte, no uznej, no... Úplně jak pobrc, podívej si na tohle, když dám takhle tu nohu přes, no jak on to má. Jak takhle, hele, když dám takhle, hele, když dám takhle, uni, když dám takhle ty ruce. Kouká, ať se koukají lidi, ať se koukají, to vidí, hele, když dám takhle nohy. Dívej se, hele, takhle. Úplně jak pobrcky, to je fantastické. A koukně ta kvalita. No proč by to měl sundovat? Ne, já to nesundám, já to nechám, já si to vemu. Nebo jsme pod vodou. No s tebou jsem pod vodou celý život, s tebou celý život pod vodou. No teporá, Pepo, sundej to, Pepo, sundej to, Pepo, sundej to. Jak už nemluvněte, se mnou celý život jednáš. Ne, já jsem se na to vydělal, tak já si to prostě koupím, koupím. Pepo, sundej to. Taky neču. Kde jsem ten fotil?